Tank. Plazíme se. Kam? Ježiš, na něho. Máš. Kurva. My jsme ho nezabili úplně. Nebo jsem jako týpka, co z něho vyběhl. Jo, já taky. Takže teď nemá kulomečíka, tak jdem na něj, kurva. Počkej, já si vezmu inženýra. A tak to nevyšlo tak, jak jsem myslel. HI Vindicativ. O, tank! A ten je náš? No to není náš. Není! Ha, je po něm! Zas ten tank, nebo to nevím, co to není tank. Tank! To baračku. Ha! Vyberou nám Ačko, ale... To nevadí. Budu mít tank buster. A teď se dívej.